Karel Jeloň v týdnu říkal, že vlastně bylo důležité, aby dnes předvedli bezchybný výkon, pokud chtěli pomýšlet na vůbec nějaké body. Pane Jarolíme, v tom prvním poločase bylo těch chyb až příliš na to, abyste mohli dnes pomýšlet alespoň na bod? Tak možná tam byla trošku nervozita, ale každopádně jsme se dostali do vedení. No, byly tam tři takové situace, které si myslím, že o tom utkání rozhodli. No. Zeptám se hlavně na tu červenou kartu, protože ta chyba, která se stala u Jana Šedy, to asi patří k fotbalu, ale přece jenom ta červená karta byla vyloženě mimo hru, tak budete to mít hodně za zlé, Vojtěchu Smržovi. No tak ono tam nejdřív bylo bránění ve hře od slavistického hráče a on pak jako reagoval bohužel špatně a za to se červená karta dává, no ale kdyby byl posouzený ten první zákrok, tak samozřejmě by k tomu asi nedošlo, no ale nicméně to na věci nic nemění, že by to udělat neměl. Dneska dostal v základu šanci Lukáš Mašek. Byla to odměna za to, jak naskakoval do těch předchozích utkání? No, tak věděli jsme, že ze Slaví budeme muset běhat, jestliže budeme chtít hrát důstojnou roli. Takže samozřejmě, jo, i ty vstupy, co měl do těch předchozích zápasů, tak byly dobrý, takže si o to řekl i tím. Byl i právě ten fyzicky náročný zápas důvod k tomu, proč dnes nebyl v základní jedenáctce Marek Matějovský, nebo tam byly nějaké zdravotní komplikace? Nebyly, počítali jsme s tím, že tam v průběhu zápasu půjde, ale samozřejmě jsme předpokládali, že budeme hrát v jedenácti, ne v deseti, takže tam šel v podstatě až na tu závěrečnou fázi.